Vítám vás, dámy a pánové, u streamu, kdy se teďka setřetnou výběr České ligy a kandidát nebo aspirant na reprezentaci nebo reprezentování České republiky na Battlefield Nation v módu 5-5 domination. A proti nám se teďka postaví tým polský výběr, takže polský národní tým se dá říct a uvidíme, jak se kluci poradějí. Bude to náročný. Jsou tam hodně hráči, jak vidíte, z hooliganů, což je jeden z předních. Dokonce většina těch hráčů je tam z hooligan, což je jeden z předních polských týmů. Všichni víme, že polský hráči a polská liga je na vysoký úrovni, takže to budou mít kluci těžký. My jsme si zvolili mapu. Jak sami vidíte, Empire's Edge a polský tým si zvolil mapu Suez. Takže naše sestava pro tento zápas je Blalegr neboli Ruby, Nagan Junior, Daneček, Venca a Vitali. Na střídačce jsem já jakožto komentátor teďka, takže já nahrát nebudu a hráč Prochy z týmu G-Freighters, který je taky v nominaci na tento tým a vypadá to, že bude střídat někdy v průběhu zápasu. Hraje se klasicky, je to nejspíš, je to podle ESB pravidel 3-3-3-3-1, a což znamená, že můžete mít 3 mediky, 3 assaulty, 3 supporty, 1 scouta a nesmí se používat střechy, žebříky, gasgranáty, tripwire a takovýhle. A bude to hodně náročný, podle mě, doufám, že to bude vyrovnaný, jsem sám zvědavej na naše kluky. Jak jsem říkal, je to výběr z naší ligy a dá se říct to nejlepší, co Česká republika nabízí ve hře 5-5. Takže uvidíme. Zápas nám začíná. Sám jsem zvědavej, jak toto dopadne. Každopádně na této mapě by měl teoreticky dominovat český tým, který tuto mapu má zavalenou, jako svoji domácí, dá se říct, takže ji budou pilovat kluci a trénovat. Nebo budeme, když se budu účastnit i já. A vypadá to, že Danečka to vyhodilo. A Daneček už se joinuje, zase zpátky na server, má 36 vteřin. Tuhle situaci musím rychle vyřešit. A Danečka to zase vyhodilo. Musím to rychle napsat. Tak jsem to stihl rychle napsat. Myslím si, že se to stihlo. Napsal jsem tam start v 1 minutě, snad to kluci pochopili, sice se nerespávli, ale to nám nevadí. I když by teoreticky mohli.
Protože pak jim to hodí jiný spawny a nejspíš to kluci z Polska nevědí. Kolo bude restartované, ale nevím, jestli to tady dokážu. Server admin. Actions. Yes, dokážu to udělat. Vidíme tady už jedanečka. A vidíme, že zápas nám teda začal, restart teda mi nevyšel nakonec, dobrý. Je to tak? Je to dobře. Restart prvního kola. Akorát to teda trvalo. Než vůbec hra zareagovala na ten můj restart. Takže pokračujeme, opět budeme mít minutu, kluci se budou moc klidu domluvit, jak na obou stranách a snad už to nikomu nespadne a začne to hned od první chvíle. Dámy a pánové, děti na kuřce. Počkej, to zdraví, to hnus. Tak, opět máme minutu, všichni tady jsou, vidíme, že za tým polský je tady hooligan Epcor, Legolas, Solas, Hubercíček a Šota. Je to takový mix z polského týmu, ale vidíme, že převážně, nebo tři hráči jsou z týmu hooligans. U nás, jak jsem jich říkal, Blaleger, Nagan, Daneček, Venca a Vitali. Pinky jsou ucházející u všech hráčů, takže by neměl být už teďka problém a my se na to vrhneme hned na začátku. Možná se vrátím zpátky, pardon, do tohohle z toho pohledu, protože tam bude dobře vidět, jak se ty tečky červený a modrý rozbíhají a pak si svičneme na nějakého hráče. 5 vteřin do startu prvního kola. A vidíme, že polský tým teďka startuje dole u moře, modrý tým, což jsme my, startujeme a vidíme tadyhle Nagan běží Cčko, Daneček společně s Blalegrem a vypadá to s Vitalim. Vitali už tady má z boku Legolase od hooliganu a strává se tady, pojdeme na Danečka, Daneček hned umřel. To bylo fofr, Venca jde na Cčko. Vidíme, že Venca se pokoušel teďka vyndat Epcora, Epcor se poradil. Blaleger ovšem výborně drží spawn na Bčku. Dobrá práce a má tady Hubercíčka a Hubercíčka položil. Ale Bčko je vyrovnaný, teď tady přišel granát, Blaleger to schytal trošku. Nehlídá nikdo záda. A výborná práce teďka, spoluhráč. Byl to, tuším, je tady nějaký Daneček, tak to byl asi Nagan, který teďka zachránil Blalegera a zachránil Bčko pro tým. Vidíme, že, pardon, tak Nagan už je na Ačku. A vidíme, že Nagan zabírá Ačko, ale už tady má Legolase. Výborného hráče z polské ligy a z polského týmu. Jdeme se na to pát ze zhora, ovšem teďka byli tým, český tým byl teďka vystřílený na vlajce B a to je velká škoda, protože teď to budou mít velmi těžký kluci. Vidíme Danečka za český tým, Blaleger už tady jde ze spoda, nemáme otevřený, Blaleger vidí nahoře, teďka trošku mu to ucuklo, ale podařilo se mu zahnat tuto hrozbu a podívejme se, jak polský tým tlačí 4-10 pro polský tým, dámy a pánové. Výborně, kluci teďka zabrali vlajku A, to je ono, pojďte do toho. Ovšem, podívejme se, to, co chtěl udělat určitě český tým polskýmu, tak to teďka dělá polský tým nám. Až neuvěřitelně, kdo tady proběhl, je to Nagan proběhl, ten by měl počkat na spawn, je tam Blaleger a Daneček, který bude čekat. Vidíme, že Blaleger už tady je, Nagan teďka výborně dovedl kluky na Bčko. Kluci se už pouštějí do akce a Nagy to jde zkoušet rovnou na C. Vypadá to, že Cčko nebude nikdo bránit z polského týmu. Nagan jde ovšem obeřetně a podívejme se na to, 7-22, dámy a pánové. Polský tým má tuto mapu asi hodně zmáklou, Nagan teďka tady má záda. Jak se tady tačí, vidíme tady Šotu ze zhora za polský tým.
A triple cap, bohužel pro naše kluky, triple cap pro polský tým. Ven se teďka výborně vyndal. Jdeme se podívat, jak se rozvíjí útok. Vidíme, že Blalek společně s Naganem hlídají vlajku C. A na vlajce B je největší řežba, tam budou určitě Heligly a ten má Daneček. Daneček teďka výborně začíná čistit vlajku B, všem má tady přesilu. Určitě říká klukům, ať se mu tam vrátí pomoc, protože tady to bude opravdu těžký. Vidíme, že Dan čeká. Ať už na spawny, že ještě tam chybí Nagy. Ale vidíme, že kluci z Polska to mají hodně zmáklí. Čekají tady ve okně vpravo, je to jasný. Výborně teďka Dan, výborně. Vyndal jednoho, ovšem má to stále, to je vyrovnaný. Má vlajce B. A vidíme, že kluci od nás se pokoušejí marně na krajní vlajky C a A. Tady jsou furt držení. A Dante teďka měl hodně těžký, zase se hlídal to okno. Ovšem v závěsu za ním je Venca společně, teď jsem si ani nevšiml, kdo to byl. Nad byl oživený a okamžitě tam pro něj přišel. Zase je tady Venca, ale z malého okýnka a vydává. Venca teďka dostal taky z malého okýnka, dámy a pánové. Tak to je velký tlak a velká převaha polského týmu. Je vidět, že budeme muset hodně trénovat ještě. Kluci budou muset zvolit asi jinou taktiku pro... Podíváme se na Vencu na Ačku a už ho tady přišel Ubercíček, pardon, Epcor za polský tým. A vidíme, že polský tým nám zabírá i vlajku A, to je velká škoda. Kluci se to snaží obíhat, vidíme tři modrý kluky Nagyho a Vitaliho na Ačku zprava, zleva Blaleger společně s hooliganem Epcor. A kluci se tady respawnili všichni na tohle. Tohle jsem měl zkusit asi náhodný spawn, ovšem ten náhodný spawn by znamenal jediný, a to je spawn za Ačkem, a to je ještě horší než to, co jsme teďka viděli. Takže vidíme, že polský tým dominuje na mapě Empire's Edge. Opět Blalek, Renaki, Venca, Daneček na za vlajkou A. Obrovsky těžký to mají teďka. Tady jsou tři kluci, je to Hubercíček z polského týmu Epcor a jeden, který padl. A my tady nemáme kill lock, takže to jdu zkusit rychle napravit. Nevím, z nějakého důvodu se ztratil kill lock. Vidíme teďka pohled na Gana, který si musel vzít tu šasi Heligla a výborně teďka vyndal od boku. Probíhá zase, na gimu to jde, to probíhání. Vidíme, že teďka kluci prorazili tenhle útok, ale tady to je těžký. Ubercíček vyndal 2-1. A vidíme, že Ubercíček okamžitě běží na vlajku A. Kluci na druhý kolo budou muset změnit taktiku, protože tohle s tím nevychází zatím. Kompletní respawn českého týmu na vlajce A. A vidíme, jak je obsazený Ačko od polského týmu a teďka výborně to bylo, ale bohužel pro naše kluky to byla tvrdá realita, 20-90 kustů. Kluci teďka budou muset přehodnotit taktiku, jakou zvolili. Vidíme, že flag captured je 5-6. Ovšem polský tým zabral 6krát a držel 3 vlajky velkou dobu. Cena útěchy. Podívejme se na to, 7-10, Daneček, Vensa 9-13, 6-11, 3-8, Blaleger, Nagy 4-9. Kluci z Hooligansu jsou opravdu najetý a 11-3, podívejme se na shotu, Epcor 10-5, 11-3 a 15-3. Čekali jsme, že bude polský tým silný. Uvidíme, co to vymáčkne teďka z našich kluků, protože tohle si nebudou chtít nechat líbit, jak je znám. A určitě se teďka domlouvají a zpřádají plány na to, jak to teďka Polákům znepříjemnit. Já osobně bych to viděl na soustředění se víc na ty krajní vlajky. Bečko je hodně těžký, tam ty kluci z Polska to mají hodně zmáklý. I když se dá říct, že na téhle mapě je Bečko hlavní vlajka, na kterou se dá, jakoby, od který se dá bránit obě strany, ať už C, tak B,
A důležitý důvod je, že Bčko je vlastně jakoby nejvyšší bod, vlajka na mapě. Ostatní ty vlajky jsou Ačko i Cčko jsou níž. Což znamená právě, že když útočíte ze zhora nahoru, tak je to vždycky těžší, než když bráníte ze zhora dolů. To samé i s útokem. Když oni budou mít Bčko jenom a budou se rozbíhat na ty strany, tak to je pro ně jednodušší, než když by z Cčka měli práci Cčko Poláci a my jsme měli AB a oni by museli útočit z Cčka na B. Takže uvidíme teďka, jsem zvědavý na ten rozběh. Vedoucí slovo tam má Daneček, jakožto nejsilnější český hráč. Takže uvidíme teďka, co naordinoval klukům a co se kluci domluvili. Každopádně držíme palce a jdeme dál. Připomínám, že to je, dá se říct, přátelský zápas, nebo trénující se zápas, nebo trénovací zápas s polským týmem, s polskýma klukama je výborná domluva a máme s nima velmi dobré vztahy. A vidíme. Máme lepší spawn, Vitali, Dan poběží A, takže to vypadá na klasiku, dá se říct. Vitali společně s tím zabírají B, Vence jim jde pomoct ze schodů, už tam bude mít jednoho, jdeme se na to podívat. Vypadá to, že Vence ho popravil, Daneček padl na Ačku. Vence hlídá furt tady ze schodů. Cčko bere, vypadá to na Nagana. A Bčko už padá. A vidíme tady obrovský, Daneček si zvolil teďka medika, mám pocit, že předtím měl Assaulta. Asi se mu nelíbilo, jak ho medici vyndavali od polského týmu, takže to jde zkusit taky. A vidíme, že Poláci to zabírají teďka, Šota vyběhl teďka proti Danovi s Hleriglem a Dan to měl těžký. Nagan hlídá sám teďka v lekuce, označuje, jednoho popravil, vypadá to na pěti ranku. Je to tak, dámy a pánové, už tady má Rocket Gun. Ale furt je to lepší strana než strana A, kdyby jsme měli jenom v leku A. A Nagan teďka neuhlídal, tady jde zespoda Legolase, který měl právě extended kou, zabírá vleku C, tohle si nesmíme nechat líbit a musí tam někdo vlítnout. Musí tady být respawn, vidíme, že Legolas je opravdu narespawnovaný a Nagan už se vrací na svoje místočinu a svoji vlajku, kterou asi má hlídat. A to je vlajka C. Pomáhá mu Venca společně za ném. Nagan teďka dostali dozad, ale od Ubercíčka, který už utočí. Vlajku C. Vidíme, že tam byla od pána nálož, zůstal tady Venca společně s Naganem. Vidíme, že zabírají schody a podívejme se na ten tlak od polského týmu, to je roztažený 4-1 vepředu. Dobrá práce od kluku z Polska, mají to dobře zmáklý, jak jsem jich říkal. Český tým se má ještě co učit. Vitali teďka výborně proběhl dozad, ale Ubercíček si na něj počkal. Dante je tady schovaný na tom, ale už mu tady jde, dva mu tady jdou dozad. Nebo do boku a byla to pro ně jednoduchá práce. Venca společně s Naganem se nerespawnovali za Cčkem a pokusí se ještě udržet, ale kluci by měli rozbíhat jinou vlajku. O to se bude pokoušet Vitali, na kterého by se měli dorespawnovat. Nějaký kluci. A vidíme, že Vitali teďka šel sám na Bčko a to nemohlo mít úspěch. Nagan s Bladegem, už je tady kompletní český tým. Daneček a Vitali. 41-12 pro polský tým, který hraje v modrých barvách. Vidíme Vencu, který si vylezl na hradby za Cčkem. Nahitoval tady Šotu. Šota bere Rocket Gun. A uvidíme, jestli trefí Vencu. Teďka na to můžeme koukat po levé straně. A minul. Bladegger jde po schodech, a tady má dva. To bude mít velmi těžký. Vyndal jednoho. Jde si pro dalšího, další čeká. Nagan junior tady dozad vyndal Šotu, výborně. Vitali nechy vyběhl a tady čeká Epcor, který Aldaneček okamžitě pomstil zvedl a teďka máme šanci na Bčko, je to tak, dámy a pánové, utočíme na vlajku B. Vlajka B ve třech, Šota se vrací, rychle se na to jdeme podívat. Z pohledu, ale to se mi nepovedlo. Z pohledu našich kluků, kde je Vitali nechy nahoře. Protože kluci brání ze zhora. A Vitali nechy teďka padl rukou Šoty. Daneček rozbíhá v lejku B, opět utočíme jenom na vlajku B, na Ačko se nikdo nepokouší ani dojít. Vidíme, že Datovra sem, tady už má hráče. Na vlajce B je to vyrovnaný. Opět se hlídají schody, výborně Dan teďka popravil, ale dostal, nebo to bylo spíš ze zhora, jestli se repletu zase. Vidíme, že Bčko je vyrovnaný, opět je to vyrovnaně, na vlajce je stejný počet hráčů.
Je to tady i zasmoukovaný, nevím, jestli smoukujou od nás kluci nebo od nich. A podívejme se, jak jsou ty schody hlídaný, je to až neuvěřitelný. Mladek dostačil nahitovat granátem, schoval se pod schodama, dělá spawn, ale přišel mu sem granát a mistrně hozený granát od plských kluků s odrazem. A už se tady čeká, viděli jsme, jak si tady čeká, Vitali ho popravil. Výborně Vitali teďka v kooperaci s Rubim, neboli Bladegrem. Vitali vidí průběh zvenku. Vitali teďka výborně od boku. Plejka B. Stále vyrovnaná, už tady doplnil Venca. Na healu je Vitali, o, další granát. Výborně, Vitali se teďka schoval. Jdeme se podívat, jak to vypadá z pohledu Danečka. Vidíme, že velikou C držíme. A kluci se snaží pořád o Bčko. Průběh na Ačko nikdo asi neskouší. Výborně, Dan teďka popravil šotu. Z polského týmu. Dan tady slyšel blízko. A má tady dva nahoře, jednou vyndal, druhej tady čekal nahoře. Okamžitě oživil. Horní patra, naházet granáty, kluci, jdeme do toho, pojďte do toho, vidíte ty horní patra, to je problémový. Někdo na Ačko musí, Ačko máme, Ačko a Cčko máme, 67-29. Vypadá to, že Cčko padá. Jak jsem říkal, z Bčka se útočí výborně na C i na A. A Blalegra teďka padl rukou šoty, vidíme, že šota tady řádí. Vitali nechy si výborně počkal teďka. A opět tady útočíme přes ty hlavní schody. Je to tady velmi těžký, teď máme vlajku přečíslenou my. Vidíme, že... Ah, teďka vidíme, že Vitali slyšel, věděl o tam, že to přijde z toho malého okýnka, ovšem... Kluci z Hooliganu byli, no z polského týmu byli přesnější, opět tam někdo je v tom okýnku dole. A nahoře taky a zase dva. Daneček vyndal jenom jednoho. Druhý okamžitě pomstil a oživil, slyšeli jsme injekci. Vidíme, že Legolas běhá dole za polský tým. Balerger tady s barem. Výborně teďka vyndal. A kluci drží vlajku B, 74-36. A Vence už se pokoušel vlajku C, dámy a pánové. To je pokus o triple cap pro český tým, dámy a pánové. A vidíme tady šotu a Hooligan a Legolase. Je tam proti němu ještě na gun, nevím, jestli to zvládl. Rychle se dáme pojádat z ptačí perspektivy. To bude lepší. A vidíme, že Nagan to zvládl a pokryl to zabírání vlajky C, kterou zabírá Vence. Výborná práce českého týmu a český tým teďka zatlačil polský tým na vlajku A. Ovšem nejsou ještě asi správně rozmístěný. A vidíme, že Poláci už se jim tam dostali na kulatý schody a že to bude opět těžký. Rychle na naše kluky. Vitali padl. Vidíme tady Vencu, který je na vlajce A. Blalegra drží spawn vlajka B. Pod schodama. Výborně Blalegra. Výborně Ruby, pojď do toho. Daneček společně s Vitaliem už jsou dorespawnovaný a jdou na to. Souboj na vlajce B začíná. Vidíme, že kluci z našeho týmu se poučili a už to nevypadá tak dominantně z polského týmu, i když ten rozdíl je přes 40 tiketů. Opět je tady gas, teda gas, smoke. Blarger zavírá bránu. Vidíme, že vlajka B je přečíslená polským týmem. Má modrou barvu, teďka tady Ruby mu proběhl. Lehá a Ruby výborně s domířením. Tady čistí vlajku, ale přiběh mu další, Ruby nožem a nahitoval šotu nožem, šota je teďka dole, viděli jsme, že víme, kde je, ale teďka to vypadá, že Vitali se omlouvá a popravil svého kolegu. Teď ho nahitoval znova, pardon. Vidíme, že Belger rozbíhá vlajku A, 86-48. Stále vidíme, že polský tým opravdu dominuje, ale čím více zápasů s takovýmhle silnějšíma soupeřema, tím lépe budeme ty mapy zvládat a lépe se budeme připravovat na to mistrovství, které následuje. Vlárger teďka výborně hodil granát, ovšem on mu uhl doprava a teďka Vlárger výborně čeká, zabírá vlajku A. A to je pokus o triple cap, dámy a pánové. Vlárger souboj, důležitý souboj, škoda, to nevyšlo. Vlajka B přečíslená teďka polským týmem. Zabírá, vidíte, že Bčko se stává modrým a modrou barvu má tým polský. Jdeme na Nagana, který je teďka značně nahitovaný, už má autoloading, ale tady vzadu už měl Ubercíčka a teda Solaze nakonec. A vidíme, že teďka měli krátký triple cap kluci z polského týmu. 94-53, dámy a pánové, pro polský tým.
Vencer dobral vlajku a Blalger bojuje společně s Naganem ještě na vlajce. Se a vidíme tady náběh od ze strany náčko, byl to extended auto loading v rukou Epcora. A vidíme opět souboj na vlajce B, 2 na 1. Už tam přichází i Vitali po kulatej schodech. A už tady vidíme respawn, silný respawn polského týmu. A vidíme, že Vitali měl teďka ten smoke, takže je to možný, že smoke hází naši. Konkrétně Vitali to využívá jako taktickou možnost. 155 je lepší výkon než v prvním kole, ovšem na polský tým to nestačilo. Věřím, ale že kdyby ještě byly dvě mapy na týhle, na týhle mapě, takže by se to postupně zvyšovalo, ty naše tikety. Až nakonec by to bylo vyrovnaný. A vidíme, že tady máme střídání. Uvidíme, kdo odešel. Každopádně přichází prochy a vidíme i killy, že už se trošku zlepšili. Venca 13-8, výborně, 14-17, 6-17 byla Legger, Nagi 10-10, Dan v záporu 13-18 a Vitali, to už jsem říkal, a na druhé straně vidíme, že střelecká přesnost a až na Legolase 9-10 je na straně polského týmu, takže stále co trénovat a je to pro naše kluky výzva. Určitě budeme zkoušet domlouvat i další zápasy, takhle i s nároďákama, i přímo s klanama. Máme jakoby dost kontaktů. Takže určitě uvidíte víc těchto trénovat, nebo těchto streamů českého týmu, který se budeme pokoušet. To mi připomíná, kdyby někdo chtěl streamovat takhle s komentářem, neváhejte napsat, ať už tady teďka do komentářů, anebo nebo pod toto video, když to budete koukat ze záznamu. A případně mě kontaktujte na Facebooku mogate.cz nebo na PlayStationu, můj nick je netcz800 neboli netcz800. Vidíme, že přišlo střídání, Prochysu se dojoinoval. A bude to trvat. A vidíme, že střídal Ruby. Neboli Blalegr. Na straně polského týmu je to bez střídání. Tato mapa byla zvolená právě polským týmem, který si střelecky věří, proto zvolil tuhle tu malou mapu. Čekáme na dopojení hráče a vidíme, že kluci zabírají všechny vlajky. Asi za srandy a vidíme, že už je tady i Prochys, takže to jdeme restartovat. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat.
tady je restart a kolo nám začne od začátku. Takže zápas pokračuje třetím a čtvrtým kolem na mapách Suez. Teď vidíme, že kluci z Hooligenu nejsou všichni. Uvidíme. On mi asi možná bude psát opět. Takže zase teď se ta situace obrátila a polský tým není v pěti. Takže to je taková trošku, já tady s klukama z Polska ještě komunikuju právě na Discordu. Připomínám, že jsme tento pátek pustili do světa stránky herní portál Varsol, dvojitý V, Arsol, Varsol, a na kterých budou probíhat turnaje. Prozatím jsou tam dva turnaje oznámený, jeden turnaj v Battlefield 1 a druhý turnaj v Call of Duty World War 2. A můžete se na ty stránky podívat, je to normálně www.varsol.cz a tam je i odkaz na joinutí se na Discord, a na Discordu to je herní komunikační systém nebo software, nebo jak bych to nazval, nebo aplikace. Funguje to i na mobily, takže určitě doporučuji si to stáhnout, kdo se zajímá o hraní, kdo rád hraje. Může se tam domlouvat spousta zápasů, je to opravdu, a jdeme restartovat. Vidíme, že restart trvá, sami vidíte, že už jsem to zmáčkl, než to ale restartuje. Když jsem účastním jako hráč přímo a běhám tam, tak to trvá jakoby rychlejš. Možná je to, ale to i když jsem na streamu, tak to trvalo rychlejš. Teďka jak jsem ve Spectatoru do toho streamu, tak to možná s tím má trošku problém a trvá to déle, než to zareaguje na ten restart té mapy. Takže uvidíme teďka, jak si povedou kluci. Na mapě Suez už je to 5 na 5.
a jde se na věc. Sestava teda změněná v českým týmu Nagan, Prochy, Zdeneček, Vence a Vitali. Na druhé straně Epko, Legolas, Sola, Hubertíček a Šota. Stejná sestava polského týmu. Pět vteřin do startu. Měli bychom tady mít spán českých kluků, jestli se nepletu. Je to tak, dámy a pánové, český kluci v modrých barvách proti polskému týmu v barvách červených. Vidíme, že Poláci už běží ve třech na vlajku B, jeden to obíhá ze strany. Výborná taktika, doufám, že Vitali, nebo Daneček to bude vědět, ale teď tam proběhl. Na vlajce A je sám Prochys, proti němu Hubercíček, Prochys ho najtoval. Uvidíme, jak se teďka k tomu postaví. Držme Prochysovi palce, dámy a pánové, Hubercíček je tam v rohu. Prochy čeká. A Prochy tam naběhl. Hubercíček zpíval Prochyho a ještě tam přišel Venca. Venca oživil teďka výborně svého kolegu z týmu. A tím byl Prochys. A vidíme, že český tým teďka brání vlajku B a vlajku A. Je to výborná zatím práce. Vidíme Nagiho na Hendliči. No, výborně teďka od Prochyse přiletěl Rocket Gun. Kluci z Polska jsou zatím na C-čku, ale už tady dobíjejí Ačko. Legolas, pardon, Epcor tady vskočil a vyndal tam Nagana. A vidíme, že na Bčku už je zabíraný, je tady Vence a Daneček, respawn, Daneček dostal z okna hned. Šota ještě běží Nagimu dozad, a Šota vyndal Nagiho, Prochys versus Šota, a ještě tady Hubercíček, tady má Vitali Onechy vedle sebe. Vitali Onechy ho, neslyší ho, Vitali Onechy si poradil teďka výborně, Prochys ale určitě slyší hráče ve okně, aspoň by měl. Vidíme, že na Ačku je Legolas a Hubercíček proti Prochymu. Prochy jde teďka mimo zabírací území, už je tady Šota, Prochy to velmi těžký, respawnoval se na něj Vitali a do zatím jde a granát vyřídil oba dva najednou. Tak to byla škoda. Vidíme, že Venca má spawn mezi AC, rohovej, obrovský Rocket Gun, který vylítl jak raketa na Mars, přišel i další. A Venca společně s Vitaliem a Prochy sem běží v lajku C. Vidíme, že teďka tým polský tým se snaží o triple cap. Uvidíme, kde jsou zbylí kluci a už jsou všichni na C, dámy a pánové. Český tým teďka je zavřený na vlajce C. Rozběh se pokouší Dan společně s Vencou. Dan to obíhá ze strany, vidíme, že tamhle Epcor už tam čeká na ten výběh. Dan nahitovaný, ale Epcor si poradil. A Šota už tady hlídá přeběhy z Cčka a Cčko teďka zabírá polský tým, dámy a pánové, a polský tým si bere full cup, ale kluci jim to rychle přerušou. Vidíme, že Epcor teďka vyndal, myslím, že to byl znova dán dozad. Vitali zabírá a teďka popravuje Epcor a ještě tam je Hubercíček, ale tady to je těžký. Na téhle vysoké úrovni je těžký prostě zabít dva za sebou, když o vás dva oba vědí. Český tým bere vlajku B a vidíme, že ve dvou bere vlajku A, ale tady už je Šota. Vidíme, že Nagi někoho popravil, Prochys teďka padl do spáru Šoty. Nagi čeká, Nagi by se měl teďka schovat okamžitě, a Nagi výborně. Je to správně vyřešený, Vitali Nechy se respawnoval na vlajku A, všem vlajka B byla vystřílená polským týmem a polský tým teďka vytlačil český kádr na vlajku A. Pojďme se na to podívat, Venca versus Legolas na dálku, Venca teďka střílí, hituje, Venca výborně a výborně to dokonal. Ovšem potřebujeme udělat tlak na vlajku A. Vidíme, že teďka nás kluci drží obklíčený, dá se říct, a vidíme, že už tamhle probíhá Daneček společně s Vitalim a s Prochysem, vypadá to na vlajku C nebo půjdou na vlajku B. Dan to stáčí na vlajku B, ale tam hlídal Epcor. Šota versus Nagi, Nagi výborně. Drží vlajku A společně s Vencou, Venca čeká na výběh Hubercíčka a Hubercíček padá k zemi, Venca pokryl náběh na vlajku A. A Prochys je sám na vlajce C, zabírá jí a proti němu Epcor společně se Solou. Prochy vyndal Solu. Běží nahoru, Epcor obchází, Prochy asi vyskočí ze zora. A Prochy ví, že už tady někoho má, dozad mu půjde právě Sola. A Prochy se snažil, dostal ale takzvaný sandwich od dvou hráčů polského týmu. Venca padl na schodek na Bčku. Dole Šota nahoře, Hubercíček za polský tým, Nagin tady ležel a dostal dozad. Ovšem pozor teďka, kluci si musí dát pozor na vlajku A. Vidíme, že
jsou tady kompletně, dá se říct, všichni. Vitali nechybí pro ně pokryl přeběh, prochy tak tež. A Venca teďka padl rukou Legolase, Daneček ho tam má jak na zlatým podnosu, Daneček toho vyřídil, pomstil svého kolegu z týmu. A vidíme, že teďka na Vencu se řídí obrovský tlak a to je Hubercíček se Pkorem, Hubercíček to běží dál, Nagy teďka by měl točit se jinam, Nagy to neviděl. Hubercíček teďka popravil tři za sebou. Pomstil nakonec Venca, to vypadá, společně s Prochysem. Vlajka B je teďka těžká, těžká na dobití. Viděli jsme, že se o to pokoušeli, Prochy tam nabíhá rovnou. Jdeme se podívat, jak to Prochy vidí. A Prochy teďka výborně, jedna, dvě. Jak ve fotbale. Pojď sem, kam jdeš. A vidíme tam průběhy. A Prochy teďka padl. Podíváme se na Danečka. Daneček tady má jedno, druhý odzadu, druhý zase. Daneček výborně, a ještě tady měl třetího z boku. Teď to měl velmi těžký. A vidíme teďka Solaze, jdeme se koukat na naše kluky, vidíme, že naživu jsme dva. Kluci už se respawnovali, Prochy teďka výborně, pokryl přeběh, ale už tady má hráče. Vybral to i tam na baráku. Ze zádu ho Venca dostal, mám takovej pocit. A Venca dostal vlastně i Prochyho asi. Kluka pro Lítla Skrz. 30-56 pro polský tým. Venca výborně teďka spoza, jak bych to nazval, pitlu s pískem, drží vlajku A. Vidíme, že se dohýloval. A Venca tady má zase opět velký tlak z dálky. Venca výborně. To je ono. Tak to má být. Venca ale už vidí, kde je. Venca by měl rychle změnit pozici. Vidíme, že Venca přesně ví, co má dělat. Hlídá si tu stranu, bude si hlídat okno, aby viděl, jak na to okno, tak na tu stranu. Prochys dostal dozad od Legolase, Legolas okamžitě oživí a teď tady má ale Nagan, to má jak na zlatým podnose, Nagan teďka škoda, že nevyndal. A vidíme, že Šoto tady přišel rozčísnout, to všem kluci z českého týmu mu to nedovolili a vidíme, že kluci z českého týmu jsou teďka zatlačený na vlajce A. Vitali tady už viděli jenom letící tělo proti hráče a v baráku vedle Ačka z okna byl vyndaný Vitali Nechy, nevíme, kdo tam byl, vypadá to na Epcora. A vidíme opět český kluky, který se snaží dostat z této prekérní situace. Dojde k rychlému oživení na Ganem a běží se dál. A měl by to být průběh na C rychle, aby se zabrala rychle jiná vlajka, protože B bude v permanenci polského týmu. B je základní mapa pro všechny na této. Základní vlajka pro všechny na této mapě. A vidíme, že Nagan to tak učinil a běží vlajku C. Společně s Vitaliem, je tam i Prochys a Prochys se bije na Ačku, dámy a pánové, Prochys se bije na Ačku a Šota ho vyndal, vidíme, že Prochys s ním má 1-5, Šota je asi velmi kvalitní střelec. Vidíme, že český kluci to mají opravdu těžký. Dan společně s Naganem hlídají náběj. Na C-čko ze zádu, Nagan neví, že na sebou má ale Solas ho vyndal. Informoval určitě o tom Danečka. Daneček hledá Solaze, ale na Solaze už přišel Epcor. Prochys hitu Epcora, Epcor padl k zemi, ale ne smrtí, ovšem svým umem, že stačil zmáčknout leh. Vidíme Dana, který tady jde po Solazovi, Solas versus Dan výborně. Vyndal a Vitali proti dvou na B-čku. Nakonec je tam Prochy, Vitali asi padl. Daneček to tam jde ještě napravit, ale Legola si poradil s Danečkem i. A voživuje Šotu. Lejka B v držení polského týmu, 43-93, dámy a pánové. Vidíme rozběh z Lejky C, český tým. Proti polskému fuličce, Daneček padl granátem. Prochy zhitovaný ze strany, Prochy se ale hlídá zadek od C-čka, to má teďka velmi těžký nahitovaný. A Hubercíček si pro něj došel z rohu. A vidíme, že teďka je tlak, velký tlak na vlajku C polského týmu. Čtyři hráči tlačí, jeden hráč, konkrétně Epcor, hlídá B-čko a oběhy. Vidíme tady Solaze, který to tady jde zkoušet proti čtyřem. A je tady konec, dámy a pánové, český tým prohrávají třetí mapu za sebou. 47 kustů. A vidíme Venca 15, Nagan 10, 11, Dan 13, 16, 12, 17 a 11 ku 17 z Prochys. Takže jediný kladný byl Venca, ovšem tady nejde o to, jak dostřílí
víme všichni, že hráči jsou kvalitní nebo hráči jsou dobrý, ale musíme hrát jako tým kvalitně, sehrát se. A to nám proti polskému teďka chybí. A mít ty správné pozice, podívejme se na Epcora 22-6. Sola teďka ztrácel 9-10. Šota 21-11 s Hledýlem má víc smrtí, protože právě hraje s Hledýlem a hraje jakoby rašově, že prostě běží, jde to tam prostě vystřílet. I když tam jsou 4, tak tam prostě nalítne dvo popraví a umře. Takže takovýhle styl je taky potřeba v týmu mít. Takový styl rozbíječe. Já potom po skončení zápasu skočím ke klukům do party, uvidíme, jaká tam byla atmosféra, když tak potom můžeme poreferovat v dalším streamu. Čeká nás poslední kolo tohoto zápasu. Sestavy zůstávají stejné. Viděli jsme, že první kolo na Empire Siege jsme dostali dost od Poláků. Druhé kolo už bylo lepší. Nebo lepší. Už jsme získali víc tiketů, už jsme trošku zjistili, jak hrajou. Stav baterie dole šoku je nízký. Takže to radši připojíme. A teď uvidíme, jak teďka kluci zvolí taktiku teďka na tohle poslední kolo, na to druhé kolo na mapě Suez, a jsem zvědavý, jestli získají víc tiketů než předtím. Určitě bychom byli spokojení aspoň s nějakou 70. Takže pojďme do toho, kluci. Kluci by měli mít spanu Cčka, takže rovnou jdu k ním. Je to tak, český tým v červených barvách. A rovnou Prochy společně s Naganem běží v lajku C a hlídat přeběhy. A podívejme se, Hubercíček, Epcor a Sola už běží ve třech normálně na lajku C. To je až nevídaný. Prochy se teďka prozradil pozici. Vence mu jde pomoct ze strany, Vence tady vyndal jednoho. Výborně tady pokryl a Vence teďka s přestřelkou a ještě tady zůstal Hubercíček. Vypadá to, že kluci pokryjou v lajku C. Hubercíček zůstal v baráku, nikdo o něm neví. Ani Prochys, ani Vence. Vidíme, že Vence už se stavuje k Bčku. A tady je kompletní, nebo ne kompletní, trojspawn kluků z polského týmu a okamžitě vyndali Prochyse, který tady zůstal sám a zabírá se vlajka C do polských barev. Legolas tady hlídá vlajku a sám, Dan mu tam teďka šel naproti. A je tady přestřelka Legolase versus Dana, asi nás tady chystá. Víme, že Dan tady vyzkoušel a Dan versus Legolas. Legolas padl, pardon, Dan padl. A padli oba. Vence výborně teďka z dálky, z Cčka pomáhá Prochysovi zabírat. Prochysi vlítne asi na Hubercíčka. Podíváme se rychle, jestli ho najdem. A Prochysi nevšiml Hubercíčka a Prochy okamžitě padl. Nagan na vlajce B sám. Vidíme, že hlídá odpalem. A vlajka B zabíraná a pojďme se na to, to byl obrovský tlak najednou z ničeho nic. 13-12. Vidíme, že Šota už tady mídlí. A popravil Danečka, vypadá to dozad. Šota označený, ovšem tadyhle je další hráč. Spoza, už tady jsou zase tři, dámy a pánové, ve třech. Polský tým drtí, možná i ve čtyřech dopředu. Vidíme používání rocket gunů, Nagan se stahuje zpátky, hlídá, vidíme, že se ta vlajk, že hlídá vlajku C a ve čtyřech tam teďka jsme na vlajce C a nechceme nechat proběhnout, aby nám dali triple cap. Důležité je prostě nestratit tu poslední vlajku, tikety se pak nenačítají tak rychle. Vidíme Vencu společně s Naganem v baráku Cčka, Vitaly už se vysouvá společně s Danem, Dan tady má hráče, Dan ho výborně teďka vyndal, proběh na Cčko, Epcor to tady hlídá z boku. Dan versus Legolas. A Legolas opět. Vypadal to na autorevolver a dostal ho Venca. Ne, Venca nakonec dostal. Ovšem Epcor je tady vzahet glitchovaný. To je nepříjemné místo právě tohle. A vidíme, že kluci z českého týmu zabírají vlajku A 25-19 pro polský tým.
I love similar high. Vidíme šotu a Legolase na vlajce A, už je tady sám Prochis. Prochis byl vyndaný Legolasem teďka z baráku. A Vitalit společně s Naganem a s Vencou drtí, nebo se snaží dobít Ačko, Prochis se narespawnoval přesně před Solazem. Vitalit mu to vrátil okamžitě, Solazovi, popravení Prochyho. Dan ze zádu už hlídá v oběh, Hubercíčka, je tam ještě Legolas. Vidíme, že vlajka C je stále v držení týmu, nebo stále v držení českého týmu, respektive, ale podívejme se, ze zádu už tam běží šota a zabírá vlajku C. Vlajku C nikdo nebrání, Nagy už se vrací, teď by měl přijít kompletní respawn českého týmu na Gana. Na Cčku se objevil Daneček společně s Vitaliem, vlajku C přečíslili, Danovi skáče dozad šota, šota popravuje Dana a šota popravuje i Vitaliho, dámy a pánové, to bylo škoda teďka, že kluci to neubránili. Ovšem, mezi tím kluci berou vlajku A, tuhle stůl musí zabrat, je to pro nás velmi důležitý. Vidíme Prochyho, který, dá se říct, vykoukává ze dveří na Ačku a hlídá zadek. A kluci ve čtyřech teďka útočí na vlajku B, tady je, odstřeluje Epcor. A vidíme, že na Ačku už je Legolas ze spoda, na Ganvin na Legolase, Epcor mu půjde do zatasy. A ještě tady je Dan s ním. A Prochy se teďka určitě divil, že dostal do zadá, mi pánové, a pardon. A Daneček tam měl dva! Jedním z nich byl Epcor, druhý Legolas. Epcora popravil, Legolas teďka společně s Epcorem jde zabírat vlajku A a pokus o triple cap, první triple cap v tomto kole pro polský tým. Spawn našeho týmu za Ačkem nevyšel, okamžitě se snaží teďka rychle český tým zabrat Cčko a děje se tak. Dan s Prochysem a s Naganem zabírají Cčko, to je naštěstí dobře. 18 ticketů rozdíl, dámy a pane, 40-30. Takže kluci, pojďte, pojďte. Zatím dobré na tu jednu vlajku, prostě musíme vždycky mít. Vidíme Solaze a podívejme se, jak je polský tým rozestaven na ty průběhy. Hubercíček společně s Epcorem, to vypadá, že poběží na vlajku C útočit. Do stejného baráku přišel Venca. Ovšem Epcora asi neviděl, Venca se vrací zpátky, slyší tady kroky, Hubercíček vrací Venca, Venca výborně. Tak to má být. A máme, Prochis viděl přeběh za Cčko, šota nahitovaný. A šota vývo Prochym. To je velikost těchto hráčů, přesně věděl, kudy Prochy vejde a Venca teďka nestačil najítovat, rychle tam musí vyběhnout, protože šota má málo. A výborně, Venca to dodělal. Ovšem vidí, že na vlajce C je Legolas s Hubercíčkem. Venca určitě vidí indikátor nad vlajkou, dorespawnoval se Prochys, ale to bude do smrti. Ne, Prochys výborně společně s Vencou a s Vitaliem na vlajce C. Nagan sám teďka brání vlajku B, má to teďka velmi těžké, tady proti němu šota společně s Epcorem a Solazem z polského týmu. 58-39, dámy a pánové. Dan dorespawnovaný za C, nesmí teďka přeskočit a nakonec přeskočil, ale kvalitně. Nebo kvalitně se štěstím, že měl zrovna proti hráči to Solas, který byl otačený zády. A vidíme teďka tři hráče polského týmu okolo Cčka. Dan vyndal jedno. Nagan o něm ví, Nagan dostal informaci, je na schmažo na schodech, Nagan si vyšel a tak to má přesně bejt, ale podívejme se, šota výborně rocket gunem masíruje naše kluky. Mezitím Prochy zabírá vlajku A a na to už se mu spouští Legolas, Legolas to tady zkusí rozšířit a Epcor to bude hlídat z dálky, takže jakmile Prochy někde vyleze, tak dostane určitě od Epcora a Prochy už je teďka v těžké situaci. Legolas dozad a je to tak, dámy a pánové, Poláci to teďka zmákli výborně. Jeden šel rozhejbat toho našeho hráče a druhý hlídal z dálky. Venca za hadlíčem, dorespawnoval se na ně Prochys teďka a vypadá to, že Bčko budou chtít kusy zabrat, jinak by to byl triple cap pro polský tým opět. Naštěstí byl ubráněn, 46-65, dámy a pánové, tento zápas je vyrovnanější než, nebo toto kolo je vyrovnanější než předchozí kolo, jak jsem naznačoval, že by to tak mohlo být. Vidíme, že Nagan společně s Vencou a Vitaliem zabrali vlajku A. Tady už šota skáče, zase z typický střížky nad Ačkem. Vidíme, že tam popravil jedno z našich. Nagan mu to vrátil a podívejme se, okamžitě tři hráči polského týmu rozvíjejí svůj útok na poslední vlajku, kterou brání český tým. Český tým to brání ve třech, Prochys výborně dostal od Legolase dozad, Nagan dostal informace určitě od té pozici a Nagan výborně.
pojďme se podívat teďka, co se bude dít. A vidíme, podívejme se teďka, polský tým tady počkal na respawn u tohohle okna a okamžitě útočí ve třech lidech. Respawn 3 a tady už je pouze Nagan, ten to teďka bude mít proti třem velmi těžký a to je kvalitně zpracovaný držení respawnu, respawnového bodu polskými hráči a triple cap pro polský tým, vypadá to, že 70ky se nedočkáme podání českého týmu. Kluci jsou teďka rozházený, vidíme, že ve dvou jsou na vlajce C a jeden, konkrétně Venca, je teďka na středovém spawnu a jde si pro Ačko. Kluci ve třech zabrali A nakonec, vytali a už jsou tady čtyři s Danem a s Prochysem a okamžitě tři hráči týmu Polska už tam jsou. Venca zabírá A sám, vypadá to, že tam se bude stavovat Legolas a ten, kdo umře teďka na Cčku z polského týmu, půjde na Legolase, to typuju. A je tady náhodný spawn ještě. A tady je Epcor a Daneček se dorespawnoval teďka do třech. Kvalitní přesouvání spawnů a spawnovacích bodů polského týmu zajišťuje převahu na mapách, na vlajkách, pardon. Vidíme, že ve třech teďka zabíráme vlajku B, Cčko držíme, je tam Venca. Bčko jsme zabrali. 97-57, dámy a pánové, 40 tiketů rozdíl. Vidíme, že Bčko zatím držíme, je tady Solas a zabíráme vlajku C. A dámy a pánové, a to je pokus o triple cap pro český tým. Výborná práce teďka. A je to tak, dámy a pánové, vypadá to, že 70ky se možná dočkáme. Nagan sám drží Bčko ještě, bude to mít teďka velmi těžký proti dvou. 98-69-70, dámy a pánové, pojďte do toho, kluci. Ovšem, vypadá to na šotu, který zabírá Ačko. Je to tak, nebo je u Ačka, ale nezabírá ho až teď. Venca společně s Vitaliem na vlajce B, pomáhá Prochy. A vidíme šotu, který zabírá Ačko, 98-73, dámy a pánové, a teďka polský tým se snaží o triple cap. A je tady konec, dámy a pánové, takže 70ky jsme se dočkali a tímto bych se rozloučil a držte nám palce v dalších zápasech, mějte se krásně, ahoj.